Vyšehrad, druhá nejvýznamnější pražská pevnost a významné sídlo českých středověkých panovníků. Dnes aspoň docela unikátní zastávka hromadné dopravy. Stanice metra s původním názvem Nuselský most byla otevřena v roce 1974, akorát pod změněným komunistickým názvem stejně jako most na Gottwaldova. Je součástí právě Nuselského mostu a nachází se tak fakticky nad zemí, z čehož nepřímo vyplývá, že se jednalo o skoro nejlevněji postavenou stanici metra v Praze. V roce 1990 pak došlo k odstranění ideologických pojmenování a zdejší místo dostalo název Vyšehrad. Ale bohužel vám musím přiznat, že v tuto denní dobu metro nejezdí. Takže se přesuneme nahoru a budeme zde hledat noční povrchovou dopravu. Z pěší lávky nad stanicí metra si můžeme hezky prohlédnout okolí, například magistrálu. Konkrétně zde ulice 5. května přechází v Nuselský most a pokračuje do úplného centra Prahy. V podobné trase jako magistrála vede právě i metro C. A to v noci z velké části nahrazuje linka 911, která od hlavního nádraží až po Chodov právě přímo po magistrále jede. K povšimnutí na východ od lávky je zejména hotel Corinthia a na západě zase vidíme budovu největšího českého kongresového centra s desítkami sálů a jedinečným výhledem na Prahu. Důvod, proč tato budova není moc oblíbená, je asi historický. Po jejím otevření v roce 1981 se zde konaly sjezdy komunistické strany a byla známa pod názvem Palác kultury. A to neříkám proto, že by to byl nějak zajímavý název. Jen jsem chtěl ukázat, že se podle toho jmenovaly i dvě přilehlé autobusové zastávky. Z magistrály totiž těsně za stanicí metra odbočuje dosti objemná silnice. Nebo se aspoň zdá, že objemná, protože v malém zastaveném prostoru zvládá i podjet magistrálu, i utvořit velký objízdný kruh. A to ještě nepočítám různé vjezdy do parkovišť kongresového centra. Ten silniční kruh je nazván Pankrácké náměstí a poté už přechází do decentní ulice na Pankráci. Jestli je vám tato ulice povědomá, tak ano, vede až ke stanici Pankrác a dokonce 400 metrů od nás chvilku hostí tramvajovou trať u Pražského povstání. Ale my už zůstaneme u těchto zastávek, které na rozdíl od dřívějšího odlišného názvu Palác kultury dnes patří přímo ke stanici Vyšehrad. Zastavují zde tři kloubové noční linky 904, 905 a 910, které na rozdíl od 911 nepokračují po magistrále přímo až na Chodov, ale na tomto místě z magistrály sjíždí a poté navštěvují různé části Pankráce. Nástupiště jsou tvořena jednoduše v pravém pruhu silnice, dokonce bez jakéhokoliv většího zvýraznění kromě označníku. V takovém případě tedy podle zákona prostor zastávky tvoří 5 metrů za označníkem a 30 metrů před ním. Jak je v této oblasti obvyklé, všude parkují auta. A tak bohužel ani tady prostor zastávky nerespektují. A dlouhé autobusy jsou často nuceny zastavit v silnici. Ačkoliv jsme hodně daleko od metra, skutečně asi v polovině cesty mezi Vyšehradem a Pražského povstání, noční zastávka je rozhodně využívaná. A to mě trochu překvapilo. Pravděpodobně to bude tím, že ve dne chodí většina lidí do kongresového centra nebo na Vyšehrad, kdežto v noci se chodí spíš domů. A sídliště se rozkládá převážně odtud na jih, tedy na opačnou stranu než stanice metra. Tedy taková velká vzdálenost noční zastávky od denní se asi v této situaci vyplatí. Ještě doplním, že v těchto zastávkách umístěno i stanoviště náhradní dopravy za metro, takže na rozdíl od plánovaných výluk, kdy autobusy staví na magistrále, v případě nečekaného přerušení provozu budete linku XC hledat zde. Že to takhle skutečně funguje, jsme si mohli ověřit při povodních 2013. Procentuální hodnocení se dává fakt těžko, vzhledem k tomu, že jsem ještě nikdy žádnou noční zastávku nerecenzoval. 86%, proto uděluji za její překvapivý význam i přes vzdálenost od denní stanice. A za ty dvě lávky, ze kterých se hezky natáčí.